www.mixtape.com. Nevadíme, nevadíme. Mixtape potřetí člověke 2013. Tohle mi fakt nevadí a tohle mi jedno. Když rádio se naladí, tak tam hrají hip-hop. Dnešní dobé moderní, poslouchá to každé děcko a taky mi nevadí, že se ti můj rap nelíbí, tak to klidně vypni. Mě to vůbec netrápí, já dělám hudbu pro lidi, kteří jsou inteligentní. Ne pro ty dementy, co jen stále kritizují, pořádně píšou komenty. To je špatně, to co tak je, ani to mi nevadí. A to myslí vážně, když jsem s rapem začal, kritiku jsem musel brát, teď už mi ale nevadí. Teď už z ní nemám strach a vůbec mi nevadí, že mi haters píšou, ej Andre, Andre, chyba v každém tracku, nestojím o váš názor, idioti, fuck you. Proč by mě mělo vadit, že neumím rap dělat, ostatní nic nedokázali, ubíjen kritizovat. Z toho, co jsem řekl, mi nevadí vůbec nic, víš, nevadí mi ani to, co si o mně myslíš, všechny tvoje názory mažu jako spamy, přestaň mi psát tvoje zprávy a e-maily. Z toho, co jsem řekl, mi nevadí vůbec nic, víš, nevadí mi ani to, co si o mně myslíš, všechny tvoje názory mažu jako spamy, přestaň mi psát tvoje zprávy a e-maily. Já vím, ej, nevadí mi ani tohle, stál jsem sám sebou srdce na pravém místě, nevadí mi to teď a nebude ani příště, vadí ti můj rap, tak pojď, pojď, zníč mě, ještě než to uděláš, tak se prosím zamysli, jestli vůbec něco, co jsi dokázal ty, dávám ti teď prostor, tak můžeš začít mluvit, hned začneš o tom, jak všechny sudáš zemi. Je to vážně jednoduchý, jen tak sedět doma, kritizovat všechny ostatní a hrát anonyma. Každýho chceš sundat a nikdo není víc než ty. Prosím tě, srovnej si v hlavě tvoje názory. Já ti na to řeknu, vážně mi to nevadí, takže jsem krok před tebou a je to vážně úžasný. Já na sobě makám, teď se plní moje sny. Ty jen a jen hejtuješ, tohle není víra G. Tak se prosím zamysli, jestli má to vůbec cenu. Kvůli trapným komentářům jen být středem hejtu. Založ si účet na YouTube, abys mi napsal koment. Co vážně mi to nevadí, připadáš mi jen trapnej. Připadáš mi jen trapnej. Z toho, co jsem řekl, mi nevadí vůbec nic, víš, nevadí mi ani to, co si o mě myslíš, všechny tvoje názory manžu jako spamy, přestaň mi psát tvoje zprávy a e-maily. Z toho, co jsem řekl, mi nevadí vůbec nic, víš, nevadí mi ani to, co si o mě myslíš, všechny tvoje názory manžu jako spamy, přestaň mi psát tvoje zprávy a e-maily. Třetí sloka je o tom, že mi vážně nevadí, že mi píšou i hater story, zní to jak teplý, máte přitepenou krůz, to je vážně buzny. Já teď jdu dál, nemám čas na vaše songy, jestli ti něco vadí, tak klidně udělej dis. Já na tebe sedu, jsem pořád o krok víš, já se večer ve studiu, ty v 8 večer spíš, nemáš mý tempo, tak už prostě zmiz. Tento track je nevadí mi, ale jedna věc mi vadí, až ty sám něco nahraješ, tak se prosím ozvi, pak teprv porovnáme, kdo vlastně tě nejlíp dal, sorry, už tě nezajímáš, André number one. Z toho, co jsem řekl, mi nevadí vůbec nic, víš, nevadí mi ani to, co si o mě myslíš, všechny tvoje názory manžu jako spamy, přestaň mi psát tvoje zprávy a e-maily.